Vážení přátelé lovecké kynologie, dovolte mi, abych vás to nejsrdečněji přivítal jménem Okresního mysliveckého spolku Chomutově, jménem organizačního výboru memoriálu, troufnu si říct jménem všech myslivců Chomutovska a jménem svědcí na slavnostním zahájení 47. ročníku memoriálu Richarda Knolla. Já bych vám popřál všem asi hodně štěstí a ať si víceméně užijete tuhle celou soutěž a vyhraje ten opravdu nejlepší. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte u mě, abych jménem Českomoravské myslivecké jednoty, myslivecké rady i kynologické komise vás pozdravil a přivítal na zahájení 47. ročníku memoriálu Richarda Knolla. Je tady nejlepší 20 pohařů ze svými v ruci a já bych vám všem přál, abyste během těchto dvou soutěžních dnů obsáhli co nejlépe. Přeju kynologii, myslivosti a 47. ročníku memoriálu Richarda Knolla dár. Dár. Číslo losu 10. Alf z Pandorky, vůdce František Hladík, krakusický hoř. Myslím, že to je to.
Los číslo 12. Volný, klidný, známka 4. Děkuji. 13. Pomalej. Ano. Děkujeme. Teda na volno, volná, klidná, 4. Děkuji. My jsme nenastoupili na leč, ale k vodě. Všechny vás tady vítáme. Kolega Ruda Krpeš a Pepík Semerád. Mě všichni znáte, já se nemusím představovat, vidíte. Takže vás tady vítáme a přejeme vám, aby se vám to povedlo. Los číslo 5, Heroskoldického lesa, půdce Pavel Prokurát, jsme připraveni na vodní práce. Děkujeme. Vážení rozhodčí, los číslo 6, pes Car z Vítkova dvora, půdce Včelička, je připraven na vodní práce. Děkujeme. Vážená paní rozhodčí, vážení pánové rozhodčí, Fena Kaňka z Dolevinic, půdce vás na dražný připravení na práce na vodě. Pane, můžete radši. Ty dva metry odvadili. Vážený vůdce, vážená korona, k hodnocení práce téhle fenky. Jde do vody na první povel, nejde dostatečně hluboko, prohledává spíš ten kraj, je třeba dost povelu k tomu, k její ovládání. Pak se však přesí dál dostala, předvedla nám, že to umí, ale hodnotíme ji známkou 3. Děkuju. Čekej! Práce to byla bezchybná, tam trošičku jsme čekali, ale pan vůdce má dobré nervy a věří svému pejskovi, takže jsme nemohli dát jinou známku než 4. Vůdce připraven?
nemůžeme hodnotit jinak než známkou 4. Dohledávka v Rákosí v minutě 36 a správně odevzdává 2x4. Děkuji. Vážený pane vůdče, vážená korono, pes vypuště na dohledávku, kachny v Rákosí v minutě 52, kachnu předává správně, takže hodnotíme známkou dohledávka 4 a přinášení 4. Společný hon 4, hledání systém, rychlost, vytrvalost po čtyřkách, to se nám líbilo. Hledání všechno čtyřky.
Jdeme dál! Pejsek nám přes handicap nasazením. Abort!
Hej, toto je tam generous Horacino. Pevně věřím, že budete mít štěstí. Dohor jak hrát po Europe a úcem tak hrát, jsme připraveni na našou lepší. Ale kvůli tomu, že jsem postala to jeho jméno, tak jde paní knihu, ale nám budou věci. Tak se třeba může Mulo povědět, že se dostane. Děkuji. Děkuji. Ale já potom tam, jak je ten na konci napravo, ten silný strom, no. Tak já budu teda schovaný napravo, tam mě uvidíte a pak, až bude ty 2,5 minuty, tak já vám dám povel vystřelit. Já vám gratuluju k úspěšnému dosledu a na důkaz tohoto úspěšného dosledu přijměte úlomek. Jeden psovi za obojek, druhý vám za klobouk. A lovozdár ještě jednou. Lovozdár. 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 Tak, nahrajou nám trubači. Gratuluju vám úspěšnému dosledu a na důkaz toho přijměte úlomek, jeden vám, druhý psovi za obojek. A lovu zdar. Dovedl ke kusu známka 4. Hezká práce to byla, mě se moc líbila.
Výborně, pane kolego. Výborně. Hej, tak jo. Práce tohoto pejska v luxusním čase, kromě 2 minuty, nachází lišku. Byla to taková práce na jistotu. Tady ztratil. Uchopila, okamžitě vzala, přinesla. Tady ztratil. Pejsek k nám v klidu prohledal celý prostor, který měl. Dovolte mi, abych vás přivítal u nás v lese na vlečkách. Při tom, když pes... Když... Předání zámka 4. Co jste viděli, ten se do limitu. Topa! Pust! Pejka je vypuštěná, okamžitě si jde pro vítr, zvěř dohledává v krátkým časovým limitu.
zatraceno. Hodnocení práce této fenky na vlečce s pernatou. Fenka je nasazená na nástřel, přesně sleduje stopu trávu. Jde nám po stopě temperamentně rychle až ke zvěři. Zvěř uchopí do plný mordy, přináší do seda tak, jak to má být. Dneska se vám třeba něco nepovedlo, ale do další práce vám přejeme hodně, hodně úspěchů, aby to bylo lepší, než to bylo dnes. Gratuluju. Gratuluju. Druhé místo získává znovu atraktivní cenu. Je to povolenka klubu Mufona v hodinbě Kněžice s ubytováním hotelu svatého Václava v Vysočany Hovecké sluzeně 2021.
Cenu pro třetí místo, která je povolenka na silnice třetí věkové třídy s ubytováním v penzionu Sedlec Maštov v lovecké sezóně 2022, předá zástupce hodinky mysliveckého spolku Radonice, pan Studený. Děkuji. Tento pes obdržel ještě cenu za nejlepší les. Thank you.